Ahoj, vítejte u tohle videa, jsem byl Lola a dneska vám chci ukázat moje 2 nové pečopáky, tak jdem na to. Takže, jestli jste viděli od LPS Lali Královská tajemství, tak tam mám taková kouzelná veverka, taková úplně úžasná je. Vlastně nevěděla jsem, že skývací hlavičkou se ještě prodávají. Tady to jsem ji nemohla ustřihnout, ale dneska ji to ustřihnu. A teď si tady vidíte LPS. Stála mě 89 korun, takže asi drahá moc, ale nejlevnější, co jsem kdy viděla. No, jmenuje se Annabelle. Potom další jsem si vytáhla z balíčku, to je taková myška zelená, taky hezká, tady mám mašličku, jmenuje se Hryska a vlastně táhle mě stála 69 korun. Je to úplně úžasná cena a vlastně z téhle série, z těch svítících a tak, mám ještě tady tu, jsou mimochodem ty 2 sladky, to je Violeta, no a vlastně to by bylo asi, tohle jsem vám chtěla jenom sdělit, že mám hezké 2 nové pečopáky, tak loučím se s vámi a ahoj!